ты его продал? У него были какие-то особенные приметы? Что-то отличительное? Скажи мне, какая у него была отличительная примета? Лучше бы ты его послушал. Натали, сейчас! Не бойся, брат, береги себя, беги уже. Makej! Jo, promiň, zrovna tady prošla Kateřina. My zítra máme to rande v kině, víš? Dobrý, já se neptala. Promiň. Hodně štěstí s tou Kateřinou. Ty máš dneska to rande, že? Jo. Myslíš, že jí potěší květiny? Tak chceš tahat kytky do kina. No, tak vím, že má ráda růže. Koukala jsem se na její Instagram. Proč? Protože tohle tady už jednou bylo. Prostě tím riskuješ. Ale s Kateřinou je to jiný. V čem? Ty už odcházíš? Jo, k doktorovi. To mám jako zavírat sám, jo? Logicky. Ale ten film začíná už v 6. Tak to mě mrzí. Myslela jsem si, že se ponaučil. Ty se akorát ukázal, že jsi úplný kreten. Doufám, že ti ty sociální sítě zakážou. Neser mě.